Takže jsme tady před ministerstvem dopravy, kde protestují motorkáře. Já nebudu zdržovat, protože přišel pan ministr, tak uvidíme, co nám řekne. Takže dobrý den. Pekáček jméno má. Já vám tady, pane ministře, chtěl předat petici, která je zaměřená proti způsobu, co se dneska dělá na STKčkách, týká se kontroly motorek. To, co se děje, se nám samozřejmě nelíbí, protože to je vyložená šikana. Když se oháníte Evropskou unii, tak... Já se neoháním. Ale loni jste tady váš mluvčí oháněl Evropskou unii. Tak to, co se děje u nás, je čecháčství. To je speciálně jenom naše. Vyžímat z lidí peníze, za všechno by platili a pak bude dobře všem, ale nebude. A pokud se to nezlepší, my se budeme vracet. Děkuju. Já se nechci vymlouvat na Evropskou unii. Já jenom chci říct, že tady toto ministerstvo za mě žádnou nějaké zpřísnění STKček ani ne pro motorkáře, pro nikoho jiného neudělalo. Jediné, co jsme udělali, je, že je dneska pořizovan obrazový záznam z toho, že se ta kontrola vůbec udělala, protože byly tady... Ano, je sice obrazový záznam, ale pokud ten technik schválí něco, co se někomu v kanceláři na té fotce nelíbí, tak zavolá na STK. A to nejsou moje myšlenky, to je potvrzený. A ten technik dostane pokutu. Nebo napomenutí, že dělá něco špatně, protože se to někomu nelíbilo. A tím pádem se pak odvíjí ta buzerace na STKčkách, protože technik se bojí živý rodinu, bojí se o zaměstnání a tím pádem potom nás nutí sundavat rolky. Čemu vadí rolka? Chodci? Čemu vadí odlička na blatníku? Padák, přídavný světla, to jsou všechno věci pro naší ochranu, protože my máme jenom 2 kola a 1 stopu. A každý plechovkář, který se k nám natlačí, tak my prakticky jdeme k Pánu Bohu, protože my už nemáme kam jít. Ne, tomu já samozřejmě rozumím. Na druhé straně trošku mě přijde divný, že by toho technika někdo kontroloval. Vezměte si, že se na každý auto, na každou motorku dělá takovýto záznam, který se přiřazuje v registru k té motorce a podle mě se už na něj nikdo nepodívá, pokud není pochybnost, že to tam třeba proběhlo nesprávně. Ano. Protože představte si, že těch motorek máme kolik registrovaných, nějakých skoro 1 000 000, takže že by někdo procházel všechny motorky, to mě, ale dobře, víte co, já mám návrh, ať si neříkáme, já nemám nic proti motorkám, nemám žádný důvod někoho buzerovat, nechci STKčka. Já vás slyším, to se nebojte. Nechci, aby STKčka na někom vydělávali. Naopak mě dneska STKčka... No, musíme se podívat. Takže my jsme vám navrhli minule a to navrhuji znova. Dejte nám konkrétní návrhy. Jak byste si mysleli, že by se to mělo změnit? To vám můžu říct... Pokud je tam jedinou věc, kterou na tom... No, nezasahovat do těch parádiček, oni nám berou ty parádičky. Místo, aby šli po brzdách, oni jdou po takových šaškárnách. Dobře, takže pokud jde o ty parádičky, pokud parádička nevadí nebo neohrožuje bezpečnost, není třeba při srážce něčím, co by mohlo někoho zranit nebo udělat, tak můžeme dát metodický pokyn, ať vám je v žádném případě neoddělávají. Já vám tohleto vám můžu slíbit. Mám tady, pane ministře, od předsedy STKček. Nebo padací rámy na motorku se vyrábí k té motorce, to jim taky vadí, teď je to pro naši ochranu. Mám tady dopis od pana předsedy STKček, pana Šulce, který uvádí, že ministerstvo dopravy na ně tlačí a dělá jim problémy, že jim vyhrožuje pokutama a vyhazováním z práce. Tady můžu říct, že a ty lidi se potom budou bát a budou nás vyhazovat. Ministerstvo dopravy na STK netlačí jiným způsobem, než že chceme, aby byly STK bez čekání, aby si člověk nemusel vzít týden, den dovolenou, aby si udělal STKčko, aby tam prostě bylo volno, aby jich bylo dostatek. A aby byli kvalitní, nic víc. Ale my na ně netlačíme, že vás mají nějakým způsobem buzerovat. To v žádném případě. Nám to slibte, ale jim to nakažte. Jim to přikažte. Já bych tomu řekl... Protože nám to řeknete tady, nám to nepomůže. Každý automobil je opatřený prvkami, stylů si volant, stylů si sedačku,
stupačky, kolikrát i pedály už jsou dneska posuvný. Všechen tenhle ten komfort je běžný. Motorkář si změní řídítka, změní si předkopy, udělá si takovýhle úpravy pro svoje pohodlí, pro svůj styl jízdy a na STK mu to prostě všechno vyhodí. Musí to vrátit, takže dneska je praxe, že motorkář si to přemontuje do původního stavu, jde na STK, vrátí se domů a zase a dělá to prostě úplně zbytečně prostě a jinak to nejde. Můžu taky já za tříkolky. Když na těch STKčkách nikdo neví, jak ta tříkolka má vypadat. Já tady mám už tak katalog, jsem zástupce Revaka a strašně by mě zajímalo, z jakého důvodu nám snutí to, co je originál z fabriky, třeba světla na rampě, když jsou tam 4, přehazovat levý za pravý. Jako. Jedna tříkolka tak projde a na druhou se musí předělat. Jako, jo. Tak jestli by jakoby... Tohle to je konkrétní věc, na kterou úplně teď nedokážu odpovědět, ale... Jak náš můžou buzerovat za něco, když neví ani, jak to vypadá? Jako. To samé jako osvětlení z DOT americký. V Americe svítí slunce jinak. Proč tříkolky chodí u nás na emise, když v Německu na emise nechodí? Evropská unie. Proč od 400 kg Belgie, Holandsko nemá povinnou STK na motocykly, pouze je tam prvotní registrace, jako máte vy to focení, ano. Bylo by úplně ideální, každý motorkář se o svůj motocykl stará. Každý prostě zodpovídá za svůj stav. Dneska na technické neexistuje, že by motorkáři zkontrolovali nějaký funkční prvky, brzdy, vůle v řízení, nikdo se nevěnuje technickému stavu. Není to na to zařízený. Tak proč to pro Boha máme? Proč to musí být? Pánové, tohle to od vás slyším. Zkuste někdo z vás, mi to teda pošlete, já vám dám. Já bych chtěl nabídnout to, co tady od vás slyším, tak mě prosím zkuste napsat na mail tyhle ty připomínky, že to nemusí být... Tak mi to napište na mail a já vám odpovím, co s tím uděláme. Já vám chci garantovat, že není zájmem tohoto ministerstva, aby vás někdo buzeroval na STKčku a pokud jsou tam konkrétní věci, tak jim dáme metodický pokyn, jak je můžeme řídit, aby to nedělali a aby tyhle ty věci povolovali. Věci, které nevadí bezpečnosti silničního provozu, mě na motorkách nevadí a nevím, proč by měly vadit někomu jinému. To je všechno, co to můžu říct. No, já vám říkám, že to uděláme. Jo? A to, že nám třeba váš mluvčí loni řekl, že to je zaplacen, že s tím nikdo nic neudělá, tak jako co je za problém teda? On vám na to odpoví. To z vás tady vypadlo. Tak nevím, co jsem říkal, že je zaplacen. Tak si asi špatně pamatuje. Možná vím vy, ale mluvíte. Tady, to musím držet. Takhle to funguje. Já nevím, jestli teď nenarážíte na to, že jsme tady řešili taky, proč není víc STKček. A já jsem říkal, že to jsem byl upřímný, říkal jsem, že toto je poněkud zlobovaný ve sněmovně a protože neprošel náš návrh, aby jich bylo ještě víc. Ale jako... Od toho pan ministr má takovou funkci na to, aby to dokázal, nebo já nevím, jsme tady k smíchu. Jestli zaplatíme STK, přesně tak. Víte, já vás musím opravit. Já mám možnost ty věci navrhnout a pak za ně lobovat v parlamentu, ale jestli jsou STKčka šikovnější v lobování u poslanců, tak mě přehlasují. To slovo smrdí penězma. Když už tak tlačit. Ne lobovat. Aby se to stihlo do voleb. No tak ty budete mít. A teď se mi jedná o tohle. STKčko má určitý manuál, podle kterého má samozřejmě kontrolovat motocykly. Ale v tom manuálu je motorka vyfocená vlastně jak tak vyjela z fabriky. Čili když vy říkáte všechno, co je schválený, že je možný, nebo takhle, tak vlastně teď, když uvidí v tom manuálu tu motorku z fabriky, tak samozřejmě všechno, co na té motorce bude navíc, tak řekne, že to je neschválený. Takže to se musí změnit ten manuál teda. K tomu zaprvé podívám se na ten manuál a druhá záležitost je, že dostanu metodický pokyn, že to, co jednoznačně neohrožuje bezpečnost provozu při srážce nebo při něčem, tak nebudou prostě odstraňovat. Takže tím pádem my tam do toho mailu napíšem padáky, předkopy a takové věci, které jsou... Ještě bych měl nějaký dotaz. Ta motorka, když vyjede z fabriky, tak má třeba značku nalevo nebo napravo. Ale ty značky jsou hnusné. Takže já si můžu nechat vyrobit od firmy značku. Třeba i ty velikosti, poznavací, a dám si ji na levou stranu. Co je v tom za problém? To neohrožuje. Ale nemusím ji nutně mít, prostě nemusím tu značku mít nutně. Jo.
Takhle jo. Ne. Tohle to ne. Takhle to zmáčknu. Tohle jo. Ale nemusím tu značku mít nutně vzadu za zadním kolem. Jo, ta značka je ošklivá, mně se nelíbí. Já si nechám udělat v té velikosti, udělám na to držák, který dám to na levou stranu. A jde o to, že ta motorka je prostě hezčí. Každý motorkář se jedná, že když si koupí motorku z fabriky, je super, ale udělá si ji podle svého. Tu značku ten policajt vidí, to není slepej, je osvětlená, takže to by jsem taky chtěl, aby se změnilo. Ta značka je na té motorce a může být na levé straně. I v té vejšce třeba by se vešla do té vejšky, co by mohla být. Děkuju. Tohle je věc, na kterou se musím podívat a na to neumím odpovědět, protože jestliže je jenom z levé strany a nebude vidět dostatečně, třeba když pojedu zprava ze zadu, tak by s tím asi problém být mohl, ale takové věci probíhají v mezirezortním připomínkovém řízení, k tomu se vyjadřují všechny ministerstva, vyjadřují se k tomu policie a státní správa. A pokud to nebude problémové, já nemám problém, abyste si tu značku dali jinam. Ale nesmí být třeba postavená tak, že když někoho byste mohl zranit cyklistu zase vy, třeba na té... Počkejte, levá strana je z druhé strany. Ano, tak dává se z levé strany a zároveň současně se zadním kolem, takže to vidí i z toho boku. Tak v tom případě to dejte do toho mailu a my se na to opravdu podíváme. Jo? Takže jste schopni změnit i ten manuál, který jste zavedli do provozu, který pro vás vymyslel a školil s tím policií, který vzniknul jen tak z ničeho nic? Podívám se na to, jestli to je manuál, který vydalo ministerstvo a používá se, nebo je naším materiálem pro... No, tak se na to podívám, jo? Bavíš se o tom, co vydal pan magistr Dufek? Děkuju. Kde je? Ten už nepracuje tady. Ten vydal jenom ten manuál a potom ho vyhodili. Pane ministře, čistě k těm řídítkům. Říkáte, že teda bude možný je vyměnit, ale v Čechách se setkáváme s takovým malinkým problémem, protože jde o to, že řídítka mnohdy zároveň zastupují šířku vozidla, tudíž technická kontrola s tím nechce nic mít, nechce je měnit a nechce pouštět lidi s širšíma řídítkama, i když jsou pro nás lepší, protože se nám líp motorka řídí, tím pádem jsme i ve větším bezpečí. A ve finále je to tak, že nás dealer, třeba od Suzuki, od Harley, pošle prodat motorku do Německa, tam udělat technickou a pak ji můžeme koupit zpátky. Zdá se vám to normální? Děkuji. Nezdá. Dobře, děkujeme. Takhle bych mohl pokračovat do nekonečna. Jak data teďko tamhle policii natáčí čísla našich motorek. Žádné. Ale na co to tady natáčí? Já neřídím policii. Co vy máte za motorku? Mám invalidní kartičku a byla jsem vyhozená z invalidního místa. To je velice šikovná věc. Tady? A kdo vás vyhodil? Nebudu jmenovat, policie mě vyhodila z invalidního místa. Než jsem stačila vydat kartičku. Takže buzerace začala ještě. Tak to se vám omlouvám. To určitě nebylo v plánu. Za policii. Se řeší emise na motorky a neřeší se emise letadla, lodě, jo, veškerý pracovní stroj, buldozer, bakerbásovej, tam se emise neřeší. Ale motorky se bude řešit emise. Zase to začalo. Sekačka na trávu. Sekačka, motorová byla. Tak je to na motor. No, víte, emise se řeší u všech. U někoho rychleji, u někoho pomalej. To máte bohužel pravdu, ale zase emisema nechceme někoho buzerovat. Prostě, když se podíváte, teď vezmu příklad té opovrhované Číny, tam prostě vyměnili všechny motorky na benzín za elektromotorky, to byste taky nechtěli, takže... V Pekinu jsem neviděl jedinou motorku na benzín nebo naftu. Když jsem si dovez tříkolku z Německa, já jsem musel do Prahy na emise, protože mě nikdo nechtěl udělat. Já tady nechci říkat tu Čínu, já říkám, že emise bohužel je prostě společenská objednávka, že se řeší u každých aut. Já za to nemůžu, to není... Za to, když mě budete nadávat, tak já s tím nic neudělám.
Proč mě nikdo nechce udělat v České republice emise na tříkolku? Tak to já zjistím, to nevím proč. Nikdo vám nadávat nechce, ale jste o to... Tam jde o to, že já jsem si přivez Já jsem taky navrhl, že to, co budu umět řešit, tak se vám budu... Ale teď nemusí do řídící jednotky, teď by stejně i v Praze na té dekře strčili trubičku do vejfuku a měřili to z vejfuku. Ty doplňky, nemá co se bavit o tomhle. Mimo tuhletu místu, jo. Jsme se tady snažili nějakým způsobem oficiálníma cestama zařídit to, aby jsme měli tady zábor chodníků nebo eventuálně odstavné parkoviště, aby jsme tady nebyli persekuováni za to, že stojíme na chodníku. Aby z vaší pozice nějakým způsobem, protože tamhle se dokumentují kluci, co stojí na chodníku, zařídit, aby ty pokuty prostě nedostaly. Je to hrozí Je to natočený. a Máte to, určitě, zavolám. Aby ty kluci prostě nebyli nějakým způsobem persekuováni, protože... Jako... Zavolám panu policejnímu prezidentovi, ať to neřeší. Říkám, my jsme to řešili všema možnýma prostředkama, víceméně jsme to nevyřešili, takže aspoň Dobře. Děkujeme. Díky. Já bych měl taky takový dotaz, jestli jste měl zodpověděl. Mám motorku od roku 2003, to znamená, že jsem 7x, 8x prošel technickou kontrolu. Od loňského roku neprojdu, protože je to americký model a tím pádem mi stojí v garáži. Co s tím mám dělat? Mám ji zahodit? Nebo když nařídíte, že budou auta o metr uší, tak všechny auta se zruší? Tohle se stalo tady. To se nedá. Teď s tím neprojdete. Musím udělat celou elektriku, všechno vyměnit. Nikde nejsou Ečka, takže všechny doplňky, všechno Ale Ečka vyměnit. jsou zdraví škodliví, to jim ještě neřekli na STK. Nevím okamžitě odpověď. To, co mě napadá, je, jestli to je stará motorka, která už neprojde. Nová. Ona je nová. 2003 Fatboy. Screaming Eagle. Já jsem vám chtěl navrhnout, že bychom z toho mohli... Přihlásil jsi to pozdě, pane Baraduška. Že bychom z toho mohli udělat veterána a pak byste mohli jezdit na veteránských značkách. Bohužel taky nejde. Tohle je právě ta změna, o který já jsem mluvil, že prostě motorky, které prostě do loňského roku procházejí normálně, běžně, i americký verze, prostě přijelo se na technickou a tam prostě technik kontroloval. Svítí to, gumy v pořádku. Ne, to se taky kontroluje. Místo Eček má. Říkám, když se tohle to stalo. Mě nekontrolovali, jestli si... Šáhnul na vanu, jestli neteče, nebo tohle z toho v pořádku. Jel jsem. Ale když se to změnilo, já sám jsem radši motorku prodal, protože jsem taky měl Ameriku. A svítily blinkry. A když jsem si, že to se děje, tak jsem ji radši musel prodat, než řešit tohle z toho výměnu celé elektriky. A to se stalo teprve potom, jak říkáte vy, že se nic nezměnilo, že jste jenom něco přidělali, jo? Ale... Přidělali jsme tam jenom tu kontrolu, ale podívám se na to. Podívejte se na to, že takových problémů má stovky lidí s těma Amerikama. Hlavně bych opravdu poprosil o jednu věc. Zkuste mi všechny věci, protože si je nebudu pamatovat. Sepište to do toho mailu, ať to můžu dát svým úředníkům a já je zkontroluju, aby to nebylo vyřízeno úřednicky, nejde, aby jsme tam vyšli vstříc. Proč musíme motorky dávat na výjimky do těžký peníze, když ta motorka už tedy ano, třeba 4., 5., 7. technickou prošla, teď přišla ta blbá změna. A teď ta motorka po 9. neprojde, po 7. neprojde. Je tam daný datum, který nemá rozhodovat o tom, v jakém stavu ta motorka je. Světlomet jedné motorky projde, protože motorka se dostala do Čech v roce 1994, je to americký DOT, ne evropský E. Druhá motorka se dostala do republiky v roce 2011, má stejný světlomet DOT Ameriky, nemá evropský E, nemůže používat světlo, který továrna dala. Proč? Prostě jsem si pozdě přivez motorku, že? Ano, to mi řekli na STK, všude, i na Dekře. Ještě techničáku je věta, že motocykl je způsobilý k provozu na českých komunikacích a potom dneska neprojde. Motorka svítí a brzdí, ještě není zpěvnutí, protože nemáš to Ečko, no. A i ke zdraví študují, to říkáme. Já jsem se chtěl zeptat, nevím, jak je to v jiných krajích, já jsem ze Zlína. Na podzim mě motorka neprošla technickou, protože mám Harley, je tam spousta doplňků. Muselo se něco sundat, něco upravit. Po druhé taky neprošla, protože jsme byli na jiné stanici technické kontroly. Tam to, co na jedné uznali a byly chyby, tak na té druhé stanici tam zase objevili jiné chyby, ale to, co byly předtím chyby, tak to jim zase nevadilo. Každá stanice má jiné pravidla. Ano. A ještě další věc, chci se zeptat, jak mi to na podzim neprošlo,
tak nakonec udělali jsme to až teďka na jaře, ale známku technické způsobilosti mi vlastně nalepili, že je platná už od té první kontroly. Že já jsem vlastně půl roku nebyl a řekli mi, že to je ze zákona. Takže vlastně já jsem byl před měsícem na technické a známku mě nalepili od srpna 2016. Řekli mi, že to je, na dekre mě řekli, že to je ze zákona. Tak to já musím zjistit, to mně přijde divný, to mně přijde, že vám zkracují dobu technické a že to je biznis. Kdybych došel třeba po 2 rokách, tak mi řeknou, a zrovna máte i 2 roky, takže ještě jednou. No. Musíme mít těch STKček víc, aby si nedělali no, biznis. Jako, ale to by se taky mělo na té dekře nějak vyřešit. Podívejte se, já jsem zaplatil na 2 roky a vlastně oni mi to dali, dá se říct, na rok a půl nebo na rok. To je nefér, to já se musím podívat. Ještě jednu můžu věc, když se sem dostane stroj ze zahraničí a z Německa, dejme tomu, je schválený spoustu úprav a zapsaných německým techničáků, proč u nás úředník nemá zapovinnost to přepsat do českého STK? To se stalo třeba u mě, já tam nemám jediný záznam, tudíž si to můžu vystavit tomuto. Němec to schválí do provozu, od řidítek širokých přes ty americké světla, jiný přední kolo, jiný zadní kolo, to je schválený z Německa. Nemám to zapsaný v českým, tudíž po mně vyžadují mít stav jako z továrny, což nejde. A nechtějí to dobrovolně zapsat. Ne, to je přesně to, co jste říkal. Dejte to do toho mailu, já si tohle budeme se snažit se spojit. Já si to... Tam ten chlapec to... Že když dojdou turisti a mají Američani... Ne, protože ty motorky z toho zahraničí sem jezdí s těma samýma úpravama a můžou sem jezdit a my tady s tím jezdit nemůžeme. Takže bychom zakázali turistům výjezd do České republiky teda. Nebo pokutovat těchto. Oni se nám tady smějou, že nás tady také tlačíte a oni si sem tady jezdí jak králové. Pánové, já jsem přišel mezi vás protože vám chci pomoct, takže já to udělám. To, co říkáte, tak ještě mám na to 4 měsíce. Ještě bych měl jeden dotaz, protože já dělám ty veterány. Mně přijde směšný, kdyby bylo 17, tak bych to bral, ale mě je 55. Dneska, když chlap chce udělat nějaký kus práce, nedělá tu radost pro sebe, ale já když takovou motorku jako starého veterána dám dohromady, a tak se modlím, abych sehnal třeba k tomu doklady. Legálně, ne, já nechci třeba veteránský. Já bych sem chtěl prostě jít na magister a vystav mi normální papíry. Mám tady motor, rám, všechny. Nebo to, že já tu motorku dám dohromady. A ty děti všechny, co tady jsou z vesnic a z měst, tak jenom slintají, že ta motorka jede s pávikem. Ale mě ji tady nepostaví. Ale když přijde Němec, tak mi takhle zaplatí prachy, já mu je teda dám, když bych byl na ty peníze, že já to nechci prodat, tak mu tu motorku prodám, on nechce nic, a ji nechá vejfuky, veme stojánek, rám, nádrž, přijde do Německa a za 14 dní se mi vysměje, že má motorku na papíře. Proč to nejde u nás tady v té republice? Aby se tady dělali zároveň, ty stroje se pomalinku postupně vracely. Ten Němec si to dá, prostě tam to jde postavit, tady to nejde. Proč já mám dál? Je to záchrana dalšího stroje a ty děti, co budou tady po nás, tak to tady bude. Jinak to mají když si přivezete motocykl, který koupíte ze zahraničí, tak přijímací technik, který vystavuje technický průkaz, ten stroj vůbec nevidí. Já jsem se setkal s tím, že prostě ano, technický průkaz vystavuje DIčko do dopravy a oni ten motocykl nevidějí. Oni ho vidí pouze na STKčku, kde hlápci jako zaevidují tu evidenční kontrolou, pak ještě technickou kontrolou. A ten technický průkaz vystavuje někdo, kdo ten motocykl vůbec nevidí. Tak to je úředník, který akorát vypíše kolon. Ale to je chyba toho, že kdyby ten úředník, který vystavuje techničák, čili rodnej listy motorky, viděl, naměří, nafotí, vidí to, co já chci přihlásit, pak je to čistý. Já teď musím říct, těch odborníků nemáme. A jako představovat si, že budete mít na každém ORVčku, což je vůbec rozšířenou působností, kde vám to můžou napsat, odborníka, který to umí proměřit. Metr, měří řídítka, nafotí to. Ale hlavně kdo to nařídil, aby to měřili. To je nesmysl. Já vůbec další věc. To je dělal ten, který nemá motorkám vůbec žádný vztah. To stálo spoustu peněz, ta databáze, vypracování toho, nesmyslně. Motorkáři Evropu byli jsme i ve státech, jsme jezdili, ale nikde jsme se nesetkali s upravováním silnic toho typu emulze a kamení. To, když to vidím, ty značky, to by to tady až štěr. A navíc neoznačený, že to tam bylo to nikde nevidíte jenom v České republice. Já nevím, kdo to zaved, ale prosím vás, s tím něco udělejte. Nebezpečí to je,
ničí nám to Nepomáhá motorky, to té silnici. a auta, pro kola, je to prostě příšerný. Nátěry bílých čár je nesmysl. Bílá čára, to je hrozba prostě pro každého, kdo má jenom 2 kola. To je prostě prodehne. Jenom k tomu chci říct, to jsou většinou opravy na dvojkách, trojkách. Ty nejsou naše. A jsou to opravy, které mě samotnému se nelíbí a určitě jim aspoň na to nedám peníze. Takže já budu s nima jednat, co se s tím dá dělat. Kdyby aspoň to polili, zasypali uvalcovali ocály, ale ten štěrk je všude, čtvrtina je v příkopatu a to je prostě tak nebezpečný. Kdo vymyslel tohle zlepšovat, to není tak starý. Ty hádky, co se opravuje. To je výborná věc, to je úžasná zatáčce. To je zatáčce, ne? Zatáčce to je všude. Někde toho je víc než normální silnice. Chtěl jenom věcně k těm technickým, že by mohla být nějaký přípis nebo něco, co přijde, já nevím odkud, od Dekry nebo od koho, samozřejmě potažmo to musí přijít od vás. Tak jde o to, aby ten motocykl, který přijede na tu technickou tak, jak přijede, tak aby bylo v posouzení toho technika. Nikoliv podle nějakých nesmyslných, skutečně nesmyslných pravidel, ale podle toho, aby ten technik tam přišel a řekl, hele, tohle je dobrý, tohle si přidělej pořádně, nebo tohle to udělej tak. Neblikáš, jako za měsíc, ano, beru. A nebo jako jsou závěsy u aut, jo? To znamená, ten technik, já ho zamontuju, přijedu na technickou, technik to zkontroluje a běžím s tím na dopravní inspektorát, kde mi to zapíšou. Tak proč to takhle jednoduchý, je úplně fakt primitivní. Přijede ta motorka, má tam nějaký kožený brašny, tak řekne fajn. Má tam nějaký prostě ochranný rámy, který chrání tu motorku a potažmo toho motorkáře předtím, když spadne, tak aby si nepodřel nohy. A navíc k tomu ten řidič ten motorkář si samozřejmě při dlouhé cestě uleví nohám a kyčlí. A tohleto, jako jestli to je homologovaný nebo není, to je úplně nesmysl. Takže ten technik by tam měl přijít a měl by říct, ano, tohle je v pořádku a proto se na tu technickou chodí. Že je nějaká, ale tohle máš homologovaný, tohle oni ti garantujou, ne. Garantuje mi to, stát mi garantuje, že musím jednou za 2 roky na technickou. Takže jestli se tam něco projeví, tak ten technik to musí objevit. Proto ta technická je. Pojďme se o tom pobavit. Já bych navrhl, jestli máte nějakou skupinu, která by byla připravena s náma i probrat tady tyhle dokumentace a probrat i z hlediska bezpečnosti, protože víte, nějaký prvek, který, to jsou připomínky policie, nějaký prvek, který chrání vás jako motorkáře, může v případě nehody ohrozit někoho jiného, chodce a další, že jo? A je potřeba v tom najít nějaký kompromis. Můžu? Policie se zajímá jenom o to, jestli kufr má Ečko a přitom žádný kufr Ečko nemá a dávají za to pokuty, protože dostali pokyn. Máte tam Ečko? Ne, dáte nám 300. Ne, tak pokyn takový od nás nedostali. Můžu? Tak proč to dělají? Samozřejmě to je v lidech. Můžu jenom takovou maličkost, pane ministře, prosím vás. Když se tady bavíme o těch homologacích a tak dále, pořád nám všichni říkají Evropská komise, Evropská unie a tak dále. KBA čísla, víme, o čem mluvíme, v Německu schváleno, v Čechách není Ečko. Špatně. A je to schválený mezinárodně, je to schválený doplněk, který prodává ten příslušný dealer, importér, výrobce, nemá Ečko, má číslo KBA, což je daleko přesnější číslo a daleko víc zkoušená záležitost. Dejte mi to do toho mailu, já se s tím určitě budu zabývat. Jako tady je potřeba opravdu, abych to dostal, abych na všechny věci mohl zareagovat. A opravdu nabízím, jestli budete mít skupinu lidí, která se tím bude chtít zabývat, tak si vás pozveme a uděláme kolem toho jednání, můžeme udělat i kolem celé té dokumentace. Nás je třeba spousta motoklubů a sdružení a všeho motorkářů. Proč to s nima někdo neřešil, než to vůbec došlo do takové fáze, že uskutečnili takovýhle paskvil? Já nevím. Ne, to tak není. Já jsem přesvědčen, že se to se všema, s těma, co jsou připomínkovými místy, tak s těma se to určitě probíralo. Jezdí ti lidi na motorkách? Ne, máme na zadním dvoře pár nebo hodně motorek a pracovníci tady jezdí motorkami. Že máte nakrát tam filmovanýho plišáka pro štěstí.
No, jsou tam To je blbý. ženskou, jo, Prej to není cirkus. To je právě to, co si myslím, že by mělo být na posouzení těch techniků. Souhlas. Ale ty technici se zase bojí, protože když Dekra vytáhne fotku, tak potom vlastně... Dekra se do toho nedostane, to musí vytáhnout někdo jiný. Tam se dostane Tak proč se to fotí? Protože když přijde nějaká debata o tom, jestli byla udělána dobře nebo nebyla udělána, stane se nějaká při nehodě a pak se to dělá policie. Že ty fotky nejdou Dekře, ale jdou na policii. Ne, jde o to, ne, ty jsou v systému a do toho systému má přístup omezený počet lidí, Dekra tam nemá. Dobře, ale to nevylučuje to, co říkám. Když ten technik prostě řekne, No nevylučuje, to tam nemusí, ale většinou je to, poslouchejte, většinou je to tak, jako mnohdy mám pocit, že si ten technik dělá jednodušší práci, aby se s tomu nemusel hádat, tak říká, že ho někdo bude hlídat. Ale je to tak, že když se něco stane, přijde stížnost nebo se stane nehoda, tak chtějí vidět, že tam ta motorka byla. Že se fyzicky udělala, aby to nebyla taková ta technická, že... Je v pořádku. Je v pořádku. Ale například, jestli... Chtěli motorkáři odlepovat nálepky z motosrazů. Ne, to je No, ale realita. Dělají to. Co se týká SPZ, lidi si koupí SPZ, prodám motorku, nestačím koupit druhou a přijdu po ní. Ne. To je... Teď už ne. Ale jenom určitě 3 měsíce. 3 měsíce, pozor na to. No jo, ale tak jako za 3 měsíce to zvládnete, ne? Pane, No, protože to jsou zase člověk si věci... vybírá motorku na nějakou dobu, ne jenom na 14 Ale vy to můžete prodloužit. Podle mě, když nahlásíte, že to chcete deal, tak vám to nechají. Když tam zdůvodníte a dáte žádost, tak vám to nechají. Určitě. A když ne, tak se na mě obraťte. Ať to napravím. Takže ty úředníci vlastně nemají pravdu. Protože to dělají úředníci na těch dopravních inspektorátech. Já nevím, který. No, podívejte se, každý úředník si zjednodušuje situaci. Jasně. No. A já nevím, jestli řekne, když vám nechce argumentovat, tak řekne, holt, já když to udělám, tak mě vyhodí. No, ne, oni řeknou, ono to nejde. Ono to je jenom na 3 měsíce. Ne, určitě to dá prodloužit. Jo? Pane ministře, prosím vás, stihnete to do voleb. No, když mi to pošlete rychle, tak do voleb ještě leco stihnu. Abyste tam ještě byl. No, do voleb snad jo, no, tak ale než se tady sestaví vláda, já tady budu bohužel asi až do prosince. No, budeme věřit, že to takže vyřídíme když to donesete, tak to vyřídíme dřív. No. Takže abyste nám zůstala. Ano. Uvidíme. To rozhodnete vy, když budete volit. Já volit nebudu, teda určitě ne. Tak nevolte, to je jedno. Tomu, kdo něco dělá, protože oni tady byl nezvod a všechno taky Moje osobní zkušenost, koupil jsem čínskýho mopeda. Do měsíce mi popraskali dráty živole. Je to závada, která je životu nebezpečná. Nechal jsem to reklamovat přesně podle reklamačního řádu. Měsíc na to mají. Měsíc to stálo v servisu, další měsíc jsem jezdil, další měsíc praskli. Opravil jsem si to sám, teoreticky s tím nesmím na silnici, ale nejezdil jsem s tím 25 000 kilometrů. Co mi na to poví? Já nejsem dealer čínských motorek. To ne, že to se vůbec dostane na silnici. No, je to hrozný, souhlas. Tu motorku si každý hlídá, takže protože na tom jde jeho život, že jo? Takhle to vrátím. Jestli už nemáte nic úplně zásadního, tak mi to pošlete a já se s váma rozloučím. Pokud byste tady poslal někoho a obešel si tu celou tu stádo motorek, tady nenajdete jedinou, která by byla nebezpečná, jak nám, tak komukoliv jinému. Bezpeční jsou lidi, ne? Tady jsou všechny motorky připraveny na sezonu, tak jak mají být. Pouze to, co se nelíbí, udělám jiný řídítka, nemám český světlo a tak dále. To není pro nebezpečnost nic tak závažného. Ne, ale já říkám, když jsou prvky, které nejsou nebezpečné, tak by se neměly odstraňovat, neměly by se žádat. Nevím s těma řídítkama. Máte tady motorky, nechcete panu ministrovi ukázat? Já vám pak ukážu speciálně pak jednu. Já se vás pohlídám. Toto chtějí sundávat. Naprosto. Jo, tohle jsou ještě docela...
může to potvrdit, protože ano, máme vodní důkazy, že jsou schopni být vyhozený s pokutou a zrušený STK. Tak to nám to tvrdě. Tohle to, jak někdo může říct, chceme homologovaný zrašky. Nikdo není dobrý homologovaný zrašky. Teď se dostaneme tady. Kolikrát tyhle ty brazdy jsou dělaný na zakázku? Unikátníků, jo, to je to vaše. Je na tom něco nebezpečného? Granátů? No to já nevím. Ten je plnej. Je na tom něco nebezpečného? A to je, když to máte věci. Já jsem si, že to Tohle je v podstatě vlastně to samé, co má auto na zahrádce. Proto jsem říkal, je na posouzení toho technika, drží to tam, drží, fajn, a neměl by drží to líp než plastový kufr. Ano. Kulatý nikdo to nezraní. Evropský nikdy to tam také nedali. Dám si tam věci. Mám tam majitárničku, to co potřebuji. Ale prostě pro STK, dnešní republice, toto je strašně nebezpečný, nesmí to tam přidělat. To samý řidítka. Když tohle tu motorku, která má 250 kg, dáte na ty řidítka, první náklonský smatek, je to prostě pro naši bezpečnost. Větší páka, máš tím krásný. Tady, říkám, je to zdravě nebezpečný, nemám já to mám živý, dobrý, nemůžeš, nemáte evropskou homologaci. A tyhle ty čočky, prostě to je nesmysl. Úplně stejně, každému tomu motorkáři jde i o to, i když tam to Ečko není, tak mu jde stejně o to, aby byl vidět. Tak, aby byl bezpečný, že to To je protože já jsem tak široký, že mě vidějí i ze zadu tady těma čočkama. Spousta lidí je tady má. To jsou zásadní problémy, které ty technici prostě musí řešit. jsme od toho, aby jsme tu naši motorku zkrášlovali a oni nám to berou. Tak. A jezdíme na tom, že my sami máme zájem, aby ta motorka, přesně, aby ta motorka fungovala. Když jsme se dostali Pane ministře, já bych chtěl říct jenom tolik, když se podíváte tady na ty lidi kolem, jo, všude, to nejsou puberťáci, jo, to nejsou blázni, to nejsou blázni, který by si na koleně, ale na koleně dělali nějaké úpravy, ale oni si je dělají tak kvalitně, že to mnohdy i ve výrobě tak kvalitně. Dělají to řemeslníci, kteří mají na to svářický zkusky, na všechny to musí udělat. Dobře. To jsme se dostali bohužel do roku nevím kam. A pokud ta motorka byla upravená na řídítkách na předním kole z Německa, tam tomu snad jako ne, že rozumějí víc, ale když to prošlo v Německu, a já to nemám zapsaný k technickým průkaze, protože omylem to tam, nebo nedbalostí nezapsaný, tak já nemůžu tu motorku používat dělat při každým zemi končí STK, nemůžu to. Dobře, pánové, všechno jsme tady takhle. Všechno mi to napište. Já tady dohromady s těma hlavníma a co budu moc dělat, tak určitě na to. Tak jo, mějte se pěkně. Stačí, když to nebudou vymýšlet cukráři. Jo, správně. Kingu, čau. Pozdravuj taky. Bude Morava? Jasná. Máte šestýho? No, Morava bude i teďka, je o víkendu. Ale na tom použití musí být takový, odkáž. Kluci, mějte se. Ahoj. Díky. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Kolama dolů. Kluci, čau.
jaký jsou pocity? Pocity uvidíme až... Že se to slibuje, ale uvidíme, co bude. No a věříte tomu, pohne se to? My věříme všemu, jinak bychom tady nebyli. Věřím, že snad se něco zlepší, ale že by se to... Pokud se to nezlepší, tak uděláme ještě jednou příští rok a prostě zatlačíme víc. Jirku, rozlučte se. Uspěm jim to. Dobře, tak díky.